Vaffanculo, cu poci. Ciao. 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 Kočka jsou tak strašně špatný, že tě trefej, když nechtějíš. Aimbotér, kámo, máme tu aimbot. Ne. No ano. Aimbot, kámo. Ne. Ano. Ne. Když se tady klepe jak kokot, vole, to neviděl. Tak počkej. To jsem si zapnul. Já jenom točím myšou. Já vím, že jsem nádherný, nekoukej na mě. A kolik? Jo. Cena. Jo. No. Tak. No. Jste slabý. Čekaj.
co na mě koukáš? Já s tím spočítám. No, já si tě už ty, viď? Ne. No, mámo, co je? No. Asi tam, ale ne. Ne, máma, nebudu ho tam mít. Co je zase? Box čuse. Nechcete jít do jejího pokoje? Tady máš kapesný. Díky.